Strana 32. Před druhým cvičením vidím další šedý rámeček se zajímavým příkladem. Pojďme na něj. Ve správně vypočítaném příkladu jsou pod písmeny ukryta čísla. Pod stejným písmenem je ukryto stejné číslo. Vypočítejte, která čísla se pod jednotlivými písmeny skrývají. Nyní se jedná o odčítání písemné a od EDA mám odečíst A45 a výsledek má být 696. Tak jak na to? Jeden z možných postupů řešení. Za prvé, od kterého čísla musíme odečíst 5, abychom dostali 6 od 11. Tak pozor. 5 a kolik je a6, jasný, když 5 a 6 rovná se 11, takže tady bude jednička. 5 a kolik je 1 nejde, a 5 a kolik je 11, půjčili jsme si jedničku, napíšeme, a to je 6, šest, napíšeme 6, jedničku vrátíme. Tak, to máme A rovno 1. Od kterého čísla musíme odečíst 5? Jasný, tady vracíme tu jedničku, 1 plus 4 rovná se 5, abychom dostali 9. 5 a, a, a kolik je d? 9. 5 a 9 rovná se 14. Čtyřka tady bude, 5 a kolik je 4 nejde, ale 14. Jedničku jsme si tady půjčili, desítku. Tady ji vrátíme, takže D rovná se 4. Mhm. A teďka, od kterého čísla musíme odečíst 2? Já už tady Ačko jsem vypočítal, že je 1, tady, tady vracím další jedničku, takže 1 a 1 rovná se 2, abychom dostali 6. 2 a kolik je E6, tak 2 a 6 rovná se 8. E. Rovná se 8. Tak tady, proveďte zkoušku správnosti. Takže tady to můžeme vypočítat. 5 a kolik je 1 nejde 11, 6. Jedničku vracím. 5 a kolik je 4 nejde do 14, 9, jedničku vracím, dvě a kolik je 8. Výborně. Nebo to můžu udělat i zkouškou správnosti na sčítání. Tak tohle jsme si vysvětlili jeden další zajímavý příklad, který nás procvičuje v pochopení písemného odčítání. Tak fajn. Jestli máte zájem, tak na dalším videu ze cvičení dvě na této stránce se v tomhle můžete ještě více procvičit.